Dobrý večer, vážení diváci. Je tady další Bubu Show, které vás vítají. Zuzana Bubílková a šéf televize Regina, pan Jan Savedra. Dobrý večer. Já začnu historicky. William Shakespeare se z hůry dívá na českou politickou scénu. Dokou, vidí, tak, jak se sestavují koalice, jak prezident Zeman odměňuje své známé. Jo? A povzdechne si, teda teď se měl žít. To bych těch svých tragédií napsal 10x víc. Šéfe, napadá vás také něco historického? No ano, taková zajímavá zhoda okolností. Jo? V roce 1981 se oženil princ Charles. Liverpool získal pohár a zemřel papež. Další taková schoda se odehrála v roce 2005. Princ Charles se opět oženil, pohár získal opět Liverpool a zase zemřel papež. Co z toho plyne? Plyne z toho to, že až zase bude mít princ Charles choutky se oženit, tak Liverpool získá pohár a měl by se barovat papež. Říkáte papež, že mě napadl takový svatý fório Marie se v nebi dlouho, už byla dlouho a strašně se nudila, tak jí svatý Petr povídá, víš co, jdi na zem a nauč se tam něco nového, jo, tak ona odešla za měsíc bouchání na nebeskou bránu, svatý Petr povídá, kdo tam, tady pana Marie, jo, co se naučila, naučila jsem se na zemi krást, no tak to není nic moc, vrát se tam znovu a nauč se něco lepšího, za měsíc zase bouchání na nebeskou bránu, kdo tam? Tam tady pana Marie, co se naučila na zemi? Naučila jsem se lhát, no tak nic moc, tak běž tam a znovu se nauč něco lepšího, jo? Za měsíc znovu bouchání na nebeskou bránu, svatý Petr povídá, kdo tam? A tam se ozvalo, tady Marie. Co tam máte dál? Pojďme k současným událostem. Tak například tohle. No. Čeští chirurgové patří ke světové špičce. No, tomu věřím, to se takhle hádali. Američan, Rus a Čech, kde mají lepší chirurgy. Hmm. Jo? Ten Američan povídá, to u nás. To u nás našli na ulici chlapa, ten měl odřízlý nohy. Jo? Oni mu je naši chirurgové přišili a on už 3x vyhrál maraton. Ten Rus povídá, to nic není, to u nás na ulici našli chlapa, ten měl normálně takto ufiklou ruku v zápěstí, oni mu ji přišili a on už 3x vyhrál klavírní soutěž, jo. Ten Čech povídá, to pánové, vůbec nic není. U nás našli na ulici mužský orgán, jo, a nemyslím tím mozek, přišili k tomu hlavu a ten dotyčný se už 20 let drží ve vrcholné politice. Ještě si myslíte, že nás nezavřou? No uvidíme, že jo. František Čuba prohlásil. Pokud se v tom někdo pozná. No. Pan František Čuba prohlásil, že obnovit Slušovice a vrátit jim jejich původní lesk, bylo by to složité, ale šlo by to. Ježišmarja, doufám, že pan Čuba nebude chtít obnovit všecko a vrátit to všechno ten čas. Jo? To by zase mohl být aktuální ten vtip, který už teď mladým vůbec nic neříká, jo? Takže možná budou slyšet poprvé, jak jde. Po ruské revoluci jde babička, jo, takovým parkem, najednou se k ní přihrne tlupa puberťáku, povalí, stáhnou kalhotky a zdrhnou. Babička z toho vyděšená jde domů. Druhý den znovu jde tím parkem, znovu se na ní přihrne taková ta skupina puberťáku, povalí, nastrčí, navlečou i kalhotky a odejdou. Jo. Tak kouká, co se to děje a vidí u těch kalhotek je taková cedulka, na to bylo napsáno. Včera podělané, dneska oprané, Timura jeho parta. A Timurovské hnutí, to vás zastihlo ještě, co mě to ve škole zastihlo, to jsme museli jednak no. číst a jednak jsme museli také no. dělat dobré skutky, no, jo, na ulici, jako Timur.
To bylo Ano, strašné, to nosit teda. tašky No, babička, nosit tašky, převádět nervy převáděli do je mé. přes cestu, no. Ano, Babky se bránily, myslím, protože že no, chcem jsou, no ukrást, přesně, no. jo, to bylo hrozný. Tak doufám, doufám, pane Čubo, prosím vás, vraťte si slušovice kam chcete, ale prosím vás, všechno ne. Po Timura nechoďte. Ne, po Timura ne. Pojďte Ale to dál. ale Slušovice dobrý. No, I tam se vyrábělo všechno, co nebylo k dostání. Ale pan prezident no. Zeman navrhuje, No. abychom kvůli nízké účasti v senátních volbách chodili k volbám opět povinně. No, Už je tak to to je tady. opravdu zajímavé. Jo? Možná to nevíte, ale v roce 1970 ve Švédsku zrušili senát právě kvůli tomu, že tam lidi nechodili, protože ho k volbám, protože ho považovali za zbytečný. A u nás ta samá situace se řeší tím, že budeme tam chodit povinně. No, jo? Tak to je opravdu, to je řešenička, co? No. To je demokracie. Jo? No, to jsme teda zvonili klíčem. Ale to je asi takové řešení, jak u zkoušek. Jo? Na vejšce měli zkoušky z fyziky. A teď tam profesor neměl nějaký svůj den, byl naštvaný a přišel tam první student a ten profesor povídá, představte si, že jedete autobusem a je tam příšerné vedro, co uděláte? Student povídá, no otevřu okno, výborně, a teď mi popište, jaké aerodynamické změny v tom autobuse nastanou. Nevíte, jo, nevíte, tak ven. Teď to tak hodinu takto vyhazoval. Asi po hodině přišla studentka a zase profesor říká, představte si, že jedete autobusem a je v tom autobuse příšerné vedro, co uděláte? Ona povídá, svléknu si halenku. Profesor se tak jako to povídá, zarazila, povídá, no ne, vy mi nerozumíte, tam je strašné vedro, co uděláte? Ona říká, no svléknu si sukni. On říká, ale ne, slečno, vy mi nerozumíte, tam se nedá vydržet, jak je tam vedro. Slečna říká, helejte, pane profesore, jo, ještě si můžu svléknout kalhotky a podprsenku, ale okno neotevřu, i kdyby na mě měli skočit všichni chlapi v autobuse. Mazará, že nějaký změny, nějaký ty dynamický, nebo jaký jste říkal. No, aerodynamické. A ještě ke všemu. Chytré děvče. No. Premiér Sobotka chce, aby se druhé kolo senátních voleb přesunulo o týden později. No. A voliči dostali volební lístky domů. To prý zvýší účast. No, tak podle vicepremiéra Babiše by se mělo hlasovat jen jeden den v týdnu, a to v pracovním dni. No, no, to jsou opravdu opatření. To je jako řešení, jako kdyby na ministerstvu vnitra přikázali odstranit z těch vchodových dveří cedulku tlačit, protože někteří méně chápaví policajti to vzali doslovně. Susanko, jezdíte autem? No, jezdím. Jste troufala teda, no. 19-letý Pavel Kočiš má ve svém pokoji přes 700 obrázků svého idola. Spavíte koho? Pana prezidenta Zemana. Ježišmarja, doufám, že tam nemají tu fotku, vzpomínáte si, to byl tuším premiér, jo? Jak kladl věnce a měl to sako zapnuté o jeden knoflík špatně, jo? Takže to tak mu tady tak trčelo jako a kabel a tady to měl níž, anebo tu fotku, jak se snažil, jak otvíral ten základní kámen, jak se snažil trefit kladivem na základní kámen té nové dálnice v Ostravě, jo? Jak se tam tak jako voháněl, takhle, jo, a na potřetí až jako to tam trefil, já se ani nedivím, že ta dálnice je tak zvlněná. Tam měla hladinku ještě předtím, než začali stavět, jo. No, anebo... takovou tu fotku, jak řečnil ve sněmovně, jo, a tady v koučku mu tak lítala taková ta rozdováděná slina, to byla nějaká pěkná fotka, jo. No a takovou tu, jak byl u těch korunovačních klenotů, tak tu bych tam vůbec nedávala. Já jsem ji minule kdesi našla, jo, já jsem se tak dívala, jak tam tak stál. Jsem si říkala, bože můj, teď v těchto dnech, kdyby s tímto pohledem šel na letiště, jo, tak ho nepustí do letadla, protože by si myslel, že má ebolu. Já jsem se ani moc nesmál, všimla jste si, Zuzanko, vy si dovolujete čím dál víc. Tak já nechci být odměněna, vy asi jo, že jo? Jo, no, určitě, mě tak někdo odmění, víte. Takový zlaté korouhvičky, nebo by jsem taky nebo chtěl řád. No, řád Jana Bechera.
To by to, ale tak to ne, ale zlaté korouhvičky to by bylo hezký, že? No, no. Ale počkejte, ne, Zuzanko, no, vážně, no. Ten Pavel z té Ostnice u Prahy opravdicky pana prezidenta obdivuje. No, tak aspoň má vyřešené, jestli věří v reinkarnaci, tak co se změní v prezidenta, že jo? To jsou nemalé cíle. Pavle, já vám přeji, jo? Já vám přeji, abyste se aspoň v reálném životě tomu přiblížil, abyste se stal třeba, já nevím, členem radní stráže, abyste byl blízko svému idolu, jo? To teďka dělali nábor do radní stráže, jo? A tam měli ty adepty nastoupené a ten velitel takový tam přišel a povídá tak, tohle je automat, přinesl tam zbraň, jo? A ten jeden se začal strašně smát a povídá, je, tohle je automat, prosím vás, a kde to má otvor na házení mincí? Zuzanko, s tou hradní stráží jste poněkud vedle, protože Pavel se chce starat o hradní zahrady. Už se zajímal o místo. Jo, tak, jak on chce být hradní zahrad, no tak to je krásné zaměstnání, to vám teda gratuluju, Pavle, zahradník. Já měla kamarádku v Bratislavě, nějakou Olgu, jo, a ona se z ničeho nic, ale to byla novinářka, z ničeho nic, prostě začalo bavit zahradničení, takže vždycky, když se vrátila z reportáže, tak rychle prostě a už tam kutila na té zahradě, jo. Strašně jí štvalo, že soused už má červené rajčata, jo, a ona furt takový ty zelený, ty tvrdý, jo, jak broky a nic. Tak šla za ním a povídala, sousede, jak to děláte, že už ty vaše rajčata jsou takový červený. A on povídá, víte, já mám na to takovou fintu, sousedko. Já vždycky, když přijdu z práce, tak se před těma rajčatama projdu nahý, jo. A oni se stydí a tím pádem zčervenají. Olga říká, ježiš, to je výborný nápad, jo, za týden soused potkal a povídá, tak co, sousedko, zkusila jste to, pomohlo to, ona povídá, no zkusila jsem to, já jsem se tam procházela před těma náha třikrát denně, jo. Zajímavé je ovšem sousede, že s rajčatama to nic neudělalo, ale kdybyste viděli, jak mi narostly salátovky, jo. Zuzano, vy nemravo. No, dobře. Je, co na tom nemravný, prostě salátovky porostly, no tak ano, no, dobře, styděli se. No. Salátovky? No. No dobře, se nestyděli. Ale víte co, hlavní je, že Pavel by si chtěl vzít první slečnu, prezidentovou dceru Kateřinu. Jejda, to by bylo krásné, že? Hradní zahradník a panovníková dcera, to je skoro na pohádku, no. Pavle, ale pozor, jo, nemusíte uspět, to udělal jeden zahradník, kde si ve Emirátech tam tu princeznu, jako ona byla přikovaná ke skále, on ji normálně odstranil ty pouta, jo, tady odkovali jste, to je krásné slovo, odkoval, co jsem si teďka normálně vymyslela, odkovali jste skály, jo, čeká, že teda ona si ho vezme za manžela, jo. Naopak ona začala nadávat a povídat, ty debile, co jsi to udělala ještě den, kdybych tady vydržela, tak by se dostala do Guinnessovy knihy rekordů. Se člověk nezavděčí. No nezavděčí se, ne, takže ne. Pavle, pozor, jo, pozor. Zuzanko, vicepremiér Babiš na oslavu svých 60. pozval 350 lidí. Kurník, to je menší osada, že? Taková, no skoro ani ne, menší, to má i větší to osada, je větší, to je větší to... osada, no tak o něco jako... málo víc má no ne, jako miliardáři musí mít všechno velké, to znáte, jak ten lord anglický si narazil lady, jo, a vezl ji na své panství, jo. Ta lady taková jako celá z toho úplně to kouká, povídá, lorde, to je vaše auto, on povídá, ano, ale to je velké auto, on povídá, my Angličani máme všechno velké, jo, přivezl na zámeček, ona povídá, ježiš, to je velký zámeček. A on povídá, no my Angličané máme všechno velké. Šla na zahradu, povídá, jejda, to je velká zahrada. A on povídá, no my Angličané máme všechno velké, jo. Ráno u snídaně lady se podívá na lorda, povídá, lorde, vy ale nejste Angličan, že ne? Zuzano. Ex-prezident Václav Klaus prohlásil na volební neúspěch TOP 09, který de facto znamená její likvidaci, i jsme si dali panáka.
No, tak oni zase Kalousek se Schwarzenbergem si dali flašku, když vypadl Klaus z hradu, jo, takže jako ono to je tak stejné. Ale teda mě překvapuje, že pan Klaus je takový noblesní profesor, který pořád kázal o tom, že máme skrývat svoje city a svoje vášně, jo, takže tak to se odhalí, jo, to je opravdu, že jo, to je takové divné, no. No ona taková to odhalení jsou někdy strašně nebezpečná. To jedna paní přišla do obchodu ze zvířaty a chtěla papouška. A oni říkají, no tak máme tady momentálně jenom jednoho, jo? A on je strašně sprostý, protože byl ve veřejném domě. Ona říká, mě to nevadí, já ho to odnaučím, jo. Hodila na něho takovou tu plenu, jo, přinesla ho domů, ten hadr odstranila, papoušek kouká na ní a povídá, a je nová bordel mama, jo, za chvíli přijde dcera, papoušek povídá, a máme novou sociální pracovnici, za chvíli přišel manžel, papoušek zkonstatoval, no konečně známa tvář, ahoj Karle. Je tedy vaše nejoblíbenější zpravodajská relace Bodni ho, píchni ho a pust mu krev. V jednom veřejném domě v Praze v noci hořelo. Uhořelo v něm bohužel 5 poslanců a 2 senátoři. Ostatní prostitutky se podařilo zachránit. Na severní Moravě prudce klesá spotřeba tvrdého alkoholu. Podle průzkumu jsou zdejší lidé konzumací alkoholu otráveni. Po metanolové aféře se ve většině moravských hospod už nepřipíjí na zdraví, ale na viděnou. Přímelicí bylo ukradeno auto z prasaty. Jak je vidět, zloději se už nezastaví před ničím. Klidně ukradou i vládní auto. Miroslav Kalousek se přiznal, že trpí klaustrofobií, což je strach z uzavřených prostor. Vždy, když jde do hospody, má strach, že bude zavřena. Tlumočnice do znakové řeči přišla včera do televize opilá a pletla si znaky. A tak zprávu. Partnerka Andreje Babiše na oslavu 60. svého muže osobně vybírala pro hosty luxusní občerstvení, přeložila. Paní Babišová na oslavě 60. svého partnera ukazovala hostům svůj luxusní pekáč. Z televize ji propustili. Miroslav Kalousek ji však okamžitě nabídl místo své asistentky. Ministr zdravotnictví počas své přednášky o reformě zdravotnictví dostal SMS-ku. Velice fandíme vaší reformě a věříme v její úspěch. Združené pohřební služby. Moderátor Rejko Ranteng se přiznal, že nejezdí městskou hromadnou dopravou. Má obavy, že by mohl být považován za černého pasažéra. Lobista Rittig, obvinění z tunelování dopravního podniku, vstoupil do Pirátské strany. Jeho obhájci to vítají, neboť tím pádem mohou u soudu tvrdit, že jejich klient nekradl, pouze snaživě plnil stranický program. Předseda Senátu Štěch překvapivě prohlásil. Zjistil jsem, že Senát je zbytečný, neboť se svými pravomocemi nemůže změnit vůbec nic. Přesto je toto konstatování úspěchem, neboť můj předchůdce Přemysl Sobotka nezjistil ani to. Meteorologové varují motoristy v horských oblastech, že by kvůli studené frontě měli přejít na zimní gumy. Prostitutky kolem silnic oznamují, že i oni budou od zákazníků vyžadovat zimní dezen. Podle průzkumu agentury Manželská klec, svobodní muži touží po krásné, chytré, laskavé, něžné a starostlivé ženě. Žena ti také. Tak a přejdeme k televizi Bubu, rubrice, ve které odpovídáme na vaše dotazy, které nám posíláte do TV Regina. Tak šéfe, co přišlo? Paní Bubu, no. Pobavil vás v poslední době někdo?
No, pobavil mě, ale to jsou opravdu reálné příběhy. Pobavil mě manžel jedné mé známé, jo? On je důchodce, zvýšili jim nějak nájem, jo? Takže se musel zaměstnat jako brigádník důchodce. A v jednom řetězci potravinovém, jo, tak mu řekli, že teda by mohl tam přebírat to ovoce a tu zeleninu, jo? Prostě To, vybírat co z je toho, to špatný, je pryč. špatné. A dali mu následující pokyn. Vžijte se do toho, že jste zákazník a všechno, co byste si jako zákazník nekoupil, tak z toho vyřaďte a vyhoďte. Jo? A on se tak podíval na ně a povídá, prosím vás, a jak náročný mám být zákazník? Protože kdybych byl náročný jak Němci, jo, tak bych musel celé ty vaše mandarinky a Papriky. banány vyhodit úplně celé. Jo? Tak to mě opravdu pobavilo. A další věc, která mě pobavila, v baráku, kde bydli naši, tak měnili výtah, protože nesplňoval nějak ty Normy. evropské normy. Jo? A když ho opravili a pustili, tak co čert nechtěl, tak se v meziposchodí zasekl. Tak přišli ti opravaři znovu a viděli, že to bude delší dobu trvat, tak volali tam do té kabinky. Prosím vás, je tam nějaká těhotná žena? A z té kabinky se ozvalo, ještě ne. Paní Bubu, miluji sport, ale když se dívám na vrcholové sportovce, nevím, jestli obdivuji jejich výkony nebo nový doping. Co vy na to? No to jeden zahradník přišel do takového penzionu ve Francii, jo, a byl někde na dovolené, vrátil se, tak se šel podívat na tu zahradu a zjistil, že růžové keře mu vyrostly 3 metry vysoko, že rajčata jsou takhle veliká, jo, a melouny snad 10 kilové, tak vzal mobil a volal majiteli toho penzionu a povídal, helejte, já nemám nic proti tomu, že tady ubytováváte závodníky z Tour de France, ale prosím vás, řekněte jim, ať mi nechodí čura do zahrady, jo? Paní Bubu, nejsem ani fešák, ani bohatý, ale líbí se mi pěkná mladá děvčata. No. To je dotaz, nekoukejte tak na mě. Poraďte, jak mám takovou holku zbalit. No tak určitě ne, jak jeden chlap podle foru, který často nám vyprávěl karampol, jo. Ale možná ho znáte, on je známý, ale je strašně dobrý a je výstižný, takže vážený divák, rozhodně ne takhle, jak jenom takovém natřískaném dopravním prostředku hromadné dopravy, jo, jela taková mladá dáma, na ní se ze zadu tlačil chlap, a jednou ta žena se otočila, třískla mu facku, jo. On povídá, promiňte, madam, ale to není tak, jak si myslíte, jo. Já vám to vysvětlím, jo. Já mám malou výplatu a protože šéf chce, abych si myslel, že toho je víc, tak mi to vyplácí v drobných a já ty drobné mám tady v kapse, jo. A ona se tak potočila na něho a podívala, povídala, no helejte, že máte malou výplatu, to vám věřím. Věřím i to, že vám ji vyplací v drobný, ale že vám mezi dvěma zastávkama přidali, tak to vám neuvěřím. Paní Bubu, no. Je pravda, že se veverka řekne slovensky drevokocur? Ne, není to pravda. To byly takové pokusy, ono to už potom přešlo do takových vtipů. Fakt je ovšem jeden, že v 70. letech, když jsem pracovala v zákrutě, tak jazykovědný ústav Ludovita Štúra přišel s tím, a to jsme museli dodržovat, že se nesmí říkat bábetko jako miminko, bábetko, ale že se musí říkat lezuň. A my jsme za to dostávali pokuty, prostě lezu. A teď nám ti motoristi psali, já nepřevážím žádného, já neprevážám žádného lezuňa, já prevážám bábetko, já prevážám miminko, chodte někam, no posílali nás strašně, jo. A my jsme za to byli trestáni, že pak jako lezuň, jo. No a potom jako asi to psali, asi nadávali tomu jazykovědnému ústavu, tak teď už se říká zase bábetko, jo. A nebo lízátko, se nesmělo říkat lízanka. Lízanka ještě do posu, já jsem četla něco, slovenský text a zase tam byla lízanka, jo. Ale to potom už všechno ostatní, tak to jsou už takové to fóry. Víte, jak se maďarsky řekne včela? Seremet. A jak se řekne vosa? Nem seremet, jo. A jak se maďarsky řekne hřbitov? Tuháč kemping. Víte, jak se řekne indiansky impotent? Ne. Mlčící pero, jo. Polsky řeknou trenýrky? Ne. Táška na šáška.
Pojďme dál. A tady... Co? Peška na šestku. Zuzo. No. No. Co to je ten lezuň, nebo co jste to říkala, to jsem v životě neslyšel. No, bábetko jako miminko, jo, které ještě... A co to je lezuň, že leze? No, že leze, no tak on ještě neumí chodit, jo, jako to je to, to miminko. To se fakt říká slovenský lezuň? No, už ne, ale bylo to, tento pokus byl opravdu, jo, že prostě jsme to museli začít a mě, byl pokus takto uměle něco do toho, aby se to odlišilo prostě od jiných jazyků, jo. To byly takové to pokusy, jo. To je pravda, ale drevo kocura, tak to už ne, ne, drevo to, už, to už není, ne. To už z toho vzniklo, to už se potom tak odvozovalo, jo, jako legrace, no. Paní Bubu, jo. Jsem důchodce a chtěl jsem si přivydělat jako noční recepční v hotelu. Nevzali mě, protože neumím anglicky a německy. Je to normální? Tak je to normální, protože to se stalo v jednom hotelu, tam taky zaměstnali takového to jednoho důchodce, který neuměl vůbec jazyky, jo, a tam z místnosti anebo z pokoje číslo 222 asi jeden Angličan chtěl objednat dva roomy, jo, tak volal na tu recepci tomu dědovi a povídá two rooms, two room, tu. Děda to chvíli poslouchá a povídá cink, cili, link, ty debile, jo. To víte, když jsem pracoval v hotelu, víte, takže mě to tak jako zajímalo. A taky neumíte anglicky, co? No, to uměli recepční, já ne. Paní Bubu, co říkáte tomu, že v koalicích se teď spojují i ty strany, které si před volbami nadávaly? Tak podívejte se, tak jako to je poplatné, vždycky je něco za něco, jo, tak jako když chci jít do koalice s někým, potřebuju to, no, tak ten zase musí z něčeho slevit, no to jsou takové to vztahy, no to jeden chlap potkal kamaráda a povídá, hele, nestratil si peněženku a mi ukázal, říká, ježiš, ano, teď já už i týden hledám, no pojď, pojď, jdeme na pivo. On povídá, dobře, tak ty mi dáš odškodné, jo, a já ti dám facku. On povídá, proč? No, protože jsem mi našel doma v ložnici, jo. No, paní Bubu, no. Věřil jsem panu Bělobrátkovi, že je nemocný a po volbách odstoupí z čela strany. Ale když po volbách prohlásil, že zůstává, zjistil jsem, že to byla jenom finta, jak získat hlasy ze soucitu. Velmi mě zklamal. Co vy na to? Tak zklamání patří k životu. No, teď to je úplně jasný. Představte si, že by jsme se nikdy v nikom nesklamali, kdyby to byla nuda. Jo. To dva chlapi si říkali, že jako kdo má lepšího a chytřejšího psa, takže to jdou vyzkoušet. Jo. Ten jeden tak vzal z krbu, takový ten klacek rozpálený, hodil to a říká psovi aport. Pes přišel k tomu klacku, očíkal, zjistil, že je horký, zvihl nožičku, očural klacek, schladil ho a přines. Jo. Ten druhý, jo, zavolal svého psa, dal mu 150 korun a povídá, jdi a kup 20 deka salámo, 4 rohlíky. Jo. Čtvrt hodiny nic, půl hodiny nic, tak za hodinu šli psa hledat. Vidí nákup, stojí před obchodem, jo, a pes tam obtěžuje nějakou čubu. Ten majitel se šíleně rozčil a povídá, no, tak to, a to mi dělá on vždycky, vždycky. Když mu to nedám přesně, tak zbytek utratí za blbosti. Tohle je krásný dotaz, no. Teda. Paní Bubu, je mi 24 a budu se vdávat z lásky. Co tomu říkáte? No tak to vám gratuluji, ale ve 24. To by ještě chvíli počkala, jestli se nenaskytne něco lepšího. Jste připravila všechny mladí o iluze. Tady máš něco jiného. No. Paní Bubu, manžel mi je nevěrný s mladou. Prý už ho nevzrušuji. Přitom na oddacím listě máme jasně napsáno, že se budeme milovat až do smrti. Jak je to možné? A jak je to možné? No, jestli to teda, paní, není tím, že nejdůležitější orgán vašeho manžela, a to tím nemyslím, mozek neumí číst. Zuzo, co vy máte proti chlapům, to je hruza vedle vás. Ještě, že já už jsem starší pán a neberu si to osobně. Paní Bubu, nechápu, jak je možné, že TOP 09 v Praze, i když volby nevyhrála, nabídla ČSSD místo primátora,
pokud půjde s nimi do koalice a vyšoupnou vítězné ANO. Co si o tom myslíte? A, tak je to politika jako konský handl, co si budeme povídat, to všichni víme. Jo. To jsou praktiky opravdu takové, jaké jsou ze života. Jo. To je, jistý pan Dohnal chtěl na trhu prodat koně, jo, a tak smlouval s tím jedním zájemcem, ten mu chtěl dát míň a tak dále. Najednou k tomu panu Dohnalovi přišel synek, jo, a povídá, táti, ty chceš prodat našeho Napoleona, teď je to tak perfektní koník, já jsem s ním vyrůstal, to je nejlepší kůň, jakého jsem ty v životě viděl. Teď on je tak chytrý a tak rychle, jak umí skákat přes překážky. No tak pan Dohnal trošku zavál, no a ten zájemce samozřejmě okamžitě zaplatil a koně vzal. Jo. Za týden ten pan Dohnal pracuje na své farmě a vidí, nový majitel přichází z dálky, no tak na něho hned křičel, obchod je uzavřen, žádné reklamace neberu. On povídá, ne, já nechci zrušit ten obchod, ale víte, já jsem vás přišel o něco poprosit. Já zítra jdu prodávat svoje výrobky na trh do Kroměříže, tak jsem vás chtěl poprosit, jestli byste mi nepůjčil vašeho synka. Tak a máme tady rubriku jednou větou, tedy krátké informace a její krátké glosy. Vicepremiér Babiš prohlásil, že když vstupoval do politiky, tak si nemyslel, že tam bude tolik podrazu. No, tak jako pan Babiš je trošku, mi tak trošku v politice připomíná takovou malou želvičku, která šplhá na strom, jo, vždycky kví trošku vyšplhá, spadne dolů, zase šplhá, zase po dvou hodinách. Koukají na to takový dva ptáci z hnízda a ten jeden povídá tomu druhému, hele, neměli bychom ji už říct, že je adoptovaná. Vicepremiér Babiš byl rozčarován z toho, že ANO získalo pouze 4 senátory. No tak asi rozdal málo koblih, jo. Takže potom šli volit ti, co drží dietu, anebo koblih nesnáší, tak čemu se diví. Ale když jsme u koblih, to znám jeden krásný, trošku drsný příběh. Jeden stoletý děda leží na smrtelné posteli a najednou cítí z kuchyně vůni koblih, tak se sbírá poslední síly, jde do té kuchyně, vezme koblihu, najednou babka to zjistí, plácne ho placačkou na mouchy po ruce a poví, a jedeš, děd, hrať to zpátky, to jsou čtvrté kobly, které ti je peču na pohřeb. Stále více českých rodin si adoptuje dítě z Afriky. No, a probíhá prý už aj čila korespondence. Nedávno jeden český kluk dostal od takového to Afričana z rovníkové Afriky dopis a tam bylo psáno, u nás teď máme prázdniny, je tady krásně, celý den se koupeme nazí, jíme kraby a maso z krokodýla, pijeme kokosové mléko. Jo? A ten Čech malý mu odepsal, my v létě, když máme prázdniny, také se koupeme. A kdybychom celý den jedli kraby a maso z krokodýla, zapíjeli to kokosovým mlékem, také chodíme na zí. Ministr obrany pan Stropnický čelil kritice poslankyně Černochové z ODS za to, že hrál v kriminálce, která vykreslila vojáky ve velmi negativním světle. Ježišmarja, to teda se tam probírají věci v té sněmovině, no. To je zajímavé, že to nevadilo ani jednomu vojákovi, ale poslankyni Černochové z ODS, no. To asi chtěla na sebe upozornit, že ještě ODSka je mezi náma, jo, no. Tak ale já si myslím, že paní Černochová nedopadla zrovna nejlíp. Já myslím, že upozornila na sebe tak, že ze sebe udělala tu blondýnu, která nosila zásadně tašku se dvěma přihrádkama. V jedné přihrádce měla poslanecký průkaz na důkaz toho, že není slepice, a v té druhé přihrádce měla, hádejte co? To nevím. Zrní. Jenomže pozor, Zuzanko, pana Stropnického za jeho roli kritizoval i předseda sněmovny z ČSSD Hamáček.
Prý je to plivnutí do tváře armády. No tak já nevím, já za plivnutí do tváře voličům, jo, zase považuji to, že udělali předsedu sněmovny z pana Hamáčka, absolutně nevýrazného politika, který nemá ani vysokoškolské vzdělání, jo. Předseda sněmovny No Hamáček nemá, nemá? no nemá, není sám, ona předchůdkyně jeho z ODS, paní Němcová, také neměla, jo. A to je teda podle mě urážka, protože tady pomalu chtějí vysokoškolské vzdělání a tři světové jazyky, a i když někdo chce dělat toaletářku na Václaváku, jo, a druhá nejvyšší funkce ve státě, nebo třetí, jo, a klidně tam jsou středoškoláci, absolutně nevýrazní. No, fuj, to jsem se rozčilila, jo. Podle pana Stropnického by se nemělo točit nic, protože každý film se nějaké profese dotkne. No a to je pravda, jo. Vezměte si, jak se urážejí sekretářky a vždycky tím jedním směrem. Buď, že nic nedělá, nebo jak podle toho foru, jak vyjde ředitel ze své kanceláře a povídá: Evičko, neviděla jste moje pero? Ona povídá: ještě ne, šefe. No. No, a co takový státní úředníci, jo? Tak státní úředníci, ty by museli být naštvaní neuvěřitelně. Furt to je krásný foto, vám musím říct, já teda nevím, jestli se mi povede na poprvé. On je strašně složitý, jo, ten for, ale to se setkali čtyři kamarádi, jo? Že to byl inženýr, chemik, účetní a státní úředník, a mluvili o tom, že kdo má chytřejší kočku a co ta kočka všechno zná. Jo, tak si řekli, že to předvedou. Tak jako první šel inženýr, zavolal kočku a povídá: šroubku, začni. Jo, ta kočka vzala do pacičky jako tušku, vzala papír a nakreslila kruh, nakreslila trojúhelník a čtvrtý. No, všichni byli nadšení. Pak šel účetní, povídá: fakturko, začni. Kočka přinesla sušenky, jo. Rozdělila je do skvělých, takových úplně stejných sloupků. No, všichni nadšení. Pak šel chemik a povídá: trichloretylene, začni, jo. Trichloretylen, přinesl si mléko, odměrku, čtyři skleničky, rozlil mléčko úplně přesně do každé skleničky, dal stejné množství. Pak šel na řadu přišel státní úředník, zařval: rauf, pauzo, začni, jo. Kočka vlítla na stůl, sežrala sušenky, vychlemtala mlíko, na ty obrazce šroubka se vytentovala, jo, vyhnala další kočky, pak se protáhla, řekla, že jí bolí záda, napsala stížnost na nehygienické prostředí a na zbytek doby odešla domů. Já v našem studiu vítám vzácného hosta. Po delší době k nám opět zavítala tetička ze Slovenska. Mama, zdar, synak, dlouho jsem tě neviděla. Počuvaj, víš, jaký je rozdíl mezi slovenskou a indickou kravou? Ne. No tak indická je posvetná, hej, slovenská krava perie, žehlí, pracuje, či ještě večer uspokojuje svojho býka. Počuvaj. No, počúvaj, synak, a vieš, čo majú spoločného ľahká žena a internet? Ne, čo? Veľa užívateľov. A jak už chcesz, to bola výborná, aj so mnou v kúpe sedeli také tri babky a bavili sa o tom, aká je drahota na Slovensku. U nás teraz podražila zelenina hlavne, hej. No ja ti poviem, tá jedna hovorí: pamätáte sa za bývalého režimu? U Maďara na tržnici, hej, za korunu, ale takéto cibule, hej. Tá druhá hovorí: no to nič nie je, za korunu 50 u nás v Nových Zámkoch u Maďara, ale takéto uhorky. A tá tretia tá poriadne nepočula, hovorí: dievčence, veď už sa nebavte toľko o tých politikov. Tetičko, náš pan prezident Zeman vyznamenal vašeho premiéra Fica. Co o tom říkáte na Slovensku? No tak čo, no tak, že mu chcel pomôcť pred komunálnymi voľbami. On Fico sa strašne bojí, aby nedopadol ako v tých prezidentských, hej. No takže chce pôsobiť a ukazovať, aké má v zahraničí konexie a úspech, hej. No u nás teraz na Slovensku sa rozpráva o Ficovi jeden fór, hej. Že prišiel Fico pred komunálnymi voľbami
a zaradil se, že jakým způsobem si zvýšit popularitu, tak mu poradili, že by mal rozšířit o sebe zprávu jakože na protest proti Putinovi a proti jeho dianí na Ukrajině, hej, takže by se mal poliať benzínom a zapálit jako taký slovenský Palach. No tak to se mu páčilo, tak tuto zprávu všade rozposlali. No a Fico v prestrojení išel zistit, že ako na to ľudia reagují, tak přišel na námestie Slovenského národného povstania do Bratislavy, tam plno ľudí, tak hneď takého prvého sa pýtal, čo to tu robíte. On hovorí, ale náš najobľúbenejší politik Fico nám zomrel, tak teraz robíme zbierku pre jeho nešťastných spolustraníkov. No tak Fico hovorí, no to je ale pekné, koľko ste už vybrali? On hovorí, no 150 litrov benzínu a 20 litrov nafty, ale stále prichádzajú ďalší. Tetičko, co říkáte tomu, že Evropská unie zakázala vyrábět vysokovýkonné vysavače, aby se ušetřila energie? No tak je to blbost samozřejmě, protože za nic neušetříme, ty malé venčí spotřebu jako ty malé, hej, no. Ale mě už nic neprekvapí. Z Evropské unie mě už nemůže synak prekvapit nic. Já jsem minule išla na verejné toalety, hej, má to tak nějak chytlo. Kukám. No takmer som neverila vlastným očiam. Toaletárka sedí, hej, pred sebou počítač, niečo do neho ťuká, hej, a len čo som prišla, tak hovorí, ako sa voláte, kedy ste sa narodili, rodné číslo, idete na veľkú alebo na malú, akú spotrebu predpokladáte toaletného papiera, hovorím, a čo vám je potom? A ona hovorí, no veľa, podľa nových noriem Európskej únie musíme s každým zákazníkom nášho našej toalety spísať zmluvu o vykonaní diela a kopiu poslať do Bruselu. Tento vy máte výborný historky, máte ještě nějakou. No mám jednu, ale taká je troška ostrejší, no. Je o našej susede, ale už je neskoro, už to môžem povedať, hej. No, naša suseda sa strašne rozčúľa, pretože sused si, predstavte, stratil všetky doklady, aby si vybavil dôchodok. Ona hovorí, no teraz nebudeme mať dôchodok, čo budeme žiť. Sused hovorí, ja to idem skúsiť bez dokladov. Vrátil sa o pol dňa, suseda hneď na neho a hovorí, tak čo si vybavil, figu drevenú, čo? On hovorí, no to nie, náhodou som to celé vybavil, prosím ťa. Veď ti nemohli ani uveriť, že už si v dôchodkovom veku, keď si nemal ani rodný list. On hovorí, no tak som použil takú fintu, som preto úradničkou si rozopol košelu a ukázal som jej svoju prešedivelú chlpatú hruď. Suseda sa tak na neho pozrela a hovorí, škoda, že si nerozopol nohavice, mohol si dostať aj invalidný. To bylo s Bubušou pro dnešek všechno. Těšíme se na viděnou za týden. Kdo? Zuzana Bubílková a ten, co se tady směje, to je ředitel TV Regina Jan Savedra. Na shledanou příště.